čekám, ať si to řeknou. Já jsem říkal láhve, tak to je velká pičovina, říkám, když tady se nedělá. Ale jo, já jsem to teď slyšel. Pak ještě jeden ten účastník měl být Trixie, ne? Nevím, bylo bych bylo, když jsem přihlásil z něj, jako pánu. No, takže tak jste to tak nějak vybírali. Jako vybírali, že by to asi byli. Ale ty otázky nebyly udělané podle těch lidí, co ne. Já to měl dorazit a nedorazil. No, to je škoda. To pro některý jenom různý. No, Trixie by se posunul hrát na to. Já ale neviděl, že to je hezká. Bude přidávat cenu, ne? Hele, my máme toho, Karlo, tady. Karlo, to je zelená. Alkohol určitě užiješ. Takhle, já, Karlo, to je zelená, to je flaška. Fotíš? Jasně. Co děláš? Fotím, že jo. Karlo si zemsírat chce. Až to vždycky vývíčku, nevím, jestli máš. Dáš, šokuješ nosy. Vývíš jeden šok. Tady pak nějaká výborná hudební záležitost, to přines hologram. Jo, to je ten, ne? S věnováním. Jak je to, jak se říká? Dissolver. Ten, co natočil to CDčko. Fred Brooker. Jo, Brooker. No, víš, to by to bylo něčeho, já už mám jenom vlastně PlayStation. Já už ani tisíčku. To je ale normálně video. Víčko jako normálně. No, takže budete jak lidi si dobře. Co je Big Sean? Tak je všechno. Mám člověk, to je taková kravina po hlavě. Páchat násilí na dětech. Ale to jsem měl, když jsem malý. Máme fotografů stejný. Děkujem. Co máme dál v programu?